A dostáváme se k závěrečnímu fightu. Vlastně ten, kdy je Sofín tou hlavní záporačkou, která jednak v původní době měla, nebo v předchozí době měla černý plášť a potom se jí mění, kdy začíná kouzlit to kouzlo, že jo, kde zabijí všechny lidi Neverwinteru. A následně odhodí kápy, je jasně ukázáno, že je Tajanka a následně teda bojuje proti partě. Používá spoustu kouzel, spousty najednou, už jenom když vlítá do toho souboje, tak dělá Meteor Swarm. Jaký další kouzla, že jo? Jo, já jsem s tím Meteor Swarmem taky nesouhlasil, na mě přišel taky silný statbox, zase říká něco jiného. Mm-hmm. Vzhledem k tomu počtu, vrátíme se zpátky a tady se to možná bude hodit víckrát, že jo? Protože já si myslím, že ty statbloky jsou dělaný opačně z toho filmu, já si myslím, že tohle to byly nějaký... Tajný meteor. No, minutový meteor nebo něco podobného. Jakože to nebylo to tak, Ježišmarja, hodíš jako Meteor Storm na Neverwinter a nemáš Neverwinter. Nesmysl prostě, to jako nebyl. A u tohohle je tam toho víc. Co mě hrozně udělalo velkou radost, je ten Animate Objects, mm-hmm, který teda trefí tu sochu toho mosazního draka? Brás, ano. Jo, mosazňáka. Mm-hmm. Jo. Protože má křídla spojený, což je tam ukázaný. Ano. Dostat na filmový plátno ten V-čkový křídla, já je tak strašně miluji na těch hracích. Takže tohle to je krásný kouzlo. A potom nějaký ten prst smrti, který je tam jenom naznačený. A dokazuje to, jak dobrý jako mentální image to je obecně. Mm-hmm. Protože i ten, kdo neví, tak ví, že to nechceš, aby se tímhle tím tě dotkli. Jo? Možná kvůli tomu ta scéna původně s tím ajstačem nebo s tím ledovým dotekem. Aby bylo jasný, že se tě dotkne a ona to zmrazí. Tady je to mrtvý, tak tě to zabije. Jo, jakože možná. Ten vizuál bez jakéhokoliv vysvětlení na Finger of Death absolutně funguje. Rozhodně. A to kouzlo je jako jedno z nejlepších, že jo, který ten nekromancer může udělat. Je to, na tom, jakože. Vzhledem tomu, že tam má tu devítku, tak by tam hodila ten, no, ten time stop kruh smrti, že jo, tak jasně, je to vyřešený. Asi by tam vyřešila všechny, ale ona ho neumí, že jo. Ona ho prostě neumí. Naopak umí kouzlo, kde zakouzlí všechny do průhledné koule a oni jsou jak křečkové a lítají tam. To kouzlo taky existuje, ale... Jasně, to je Otiluková Resident Call. Jasně. To jako tam asi nevidím žádný problém, to se i používá jako vězení. Jasně, a prostě odjedou takhle hráči. Je to úžasná scéna. Tam je spoustu tadyhle těch věcí, kdy on má najednou jako okolo nohou, že jo, pro vás, což je zase odkaz na nějaký ty animáče. Jasně. Přeskakuje tam, uskakuje tomu drakovi, že jo. Několikrát. Tam je hezky vidět, že má ten drak, oni to mají, myslím, ACčka podle toho, z jakého jsou materiálu, nebo něco takového, jestli se pletu, jak se pletu. A je vidět, že ten drak má opravdu to 20, jak se přes něj nemůžou dostat, to je strašně sexy z toho železa. Moc hezký. A současně oni teda oba dva používají Big Bee's Hand, ty říkáš, že on používá... To je naše oblíbená diskuze, za kterou si já vemu klidně do hrobu. Já jsem si dost jistý, že to není Big Bee ruka, to, co používá on. Ona určitě, to je ona prostě lítací ruka, která má velkou sílu. Za mě to, co má on, je Maximilianův Earthen Grasp. Už jenom kvůli tomu, že si tam někdo dal hodně záležet, aby to jelo ze země, za prvý, a za druhý to jako vypadá to úplně přesně jako ta miniatura. Má to přesně tenhle, no, think. Zemitej. Fantastický čtyřky think, úplně přesně stejný. A takhle vypadá ta figurka a všechno. Takže, a to, že se teda nějak hejbe a něco, mně to přijde jako cast. Když se na to podíváš, když jsem na to koukal po druhý, abych měl pravdu samozřejmě, tak se ty ruce potkají na jednom místě, oni tam drží chvilku zápolej, moc se to nehejbe. To, že to tam přiletělo, je castění a pak si vyvolá znova pod sebe jako chytá. Za mě úplně v klidu. Urve palec, který je celý ze země vlastně taky, jo, asi proč ne? Může být, nicméně v tom statbloku je to teda jinak. Jasně, no, protože ten člověk viděl něco a něco tam dal. Ale už jsme se shodli, minimálně na tom Devotionovi, když on říká ten něco v Devotion, že to není pravda. Že, jasně, jako že nejsou... ten paladin byl teda jiný přísahy, než oni dali do toho statbloku. Takže to, že si tady vymysleli jiný kouzlo. Mm-hmm. Naopak je tam zase prostě klasický for, který by ten vypravač podle mě taky řekl, proletí tam košík, jako kdyby to bylo na westernové scéně. To si myslím, že tyhle ty věci tam mají krásně zmáknutý. Je to tak, ještě jsou tam Scorching Ray. Ano, Scorching Ray. Který nevím, jestli jsou u někoho ve startbloku. Je tam, jo? Myslím si, že tam je. Simon nemá, jo? To je vlastně taky zajímavá debata, že Bart v tom filmu nekouzlí, ale doopravdy Bart může kouzlit. Otázka by byla, že jo, to, co jsem říkal já, jestli mu nevrazit do ruky tu blbinu na tom mluvení s těma mrtvejma, protože on to má na spellistu. Jasně. A aspoň by tam byl nějaký náznak toho, že tu magii má a on to jenom roztočí. Jo, jakože. Nebo že aspoň k něčemu, že jo, prostě. A já tak, za mě bardi jsou super, za mě naopak jako mít barda u stolu, tak víš, že ta parta dokáže všechno, jo, Jack of all trades většinou, ten bard umí všechno. No, já mám partu bardů ve svý hře jedný a ne. Jo, chodí jenom po koncertech. No, opravdu, ale. Tak tahle ta parta asi to tak nemá. Nicméně se ten souboj končí teda tím, že Doric se změní znovu na Albera a krásně tam zmlátí. Jo, hlavně ona tam nějak vyletí, že jo? Jasně. To jsme, udělali jsme to třikrát a ani jednou. Ona se změní do Sovy a potom se změní do Albera za mě.
Jo, já vůbec nevím, jak to tam. A nebo ji někdo hodil tou rukou, mě je to celkem taky možnost. Ale jakože vyletí tam dost vysoko, ano, a pak ji tam zmátí jako Lokiho. No. Jasně. To je zase krásná ukázka toho, jak si jako od sebe ty filmy kradou. Ale myslím, že tam patřila. A poslední věc vlastně v této scéně je ta smrt, kterou oni vlastně si zaručili taky nově vytvořeným kouzelným předmětem, okay, který je psaný už jako legendární a nefungují Revivify, nefunguje nic kromě True Resurrection. Zakástění dokonce skrz ten magický předmět. Dokonce ani samotný True Resurrection tam nefunguje. Zajímavý, to je hodně divoký. To je hodně divoký, ano. No a tak předmět je to hezký, že jo, to taky můžeme vodou použít, protože ten předmět nemusíš použít, stačí, že ho vyndáš. Mm-hmm. Stačí, že řekneš, hele, a on má v ruce tohleto. A najednou je ten encounter úplně něco jiného. Takže jako za přidání, já souhlasím. Ta destička, proč ne? Mohl to být cvitek, byla to destička, jinak je to úplně to samý. Že? To asi hezčí v tu chvíli. No, cvitek bych nemohl, musíš to být na spellistu. Ale to je jedno, jakože. Jasně. To je třeba něco, co my hrajeme jinak, že může každý kouzlit všechno. Protože mi přijde, že to bylo v původních Baldurech dokonce. V jedničkách něco. Jo, to asi jo. Mě to přijde jako hezký. Na mě by ten druid vejral do té arkány docela. Takže já jsem řekl, že tady je kořínek a to. To je nakreslené. Já jsem.